Takže aloha lidi, já vás vítám u dalšího videa z hry Shakes and Fidget. Je to spíše jenom informační video ohledně světu S7, kde je momentálně otevřený nábor. Takže bereme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15 lidí do tohoto cechu. Level, nevím, 20 plus, 30 plus. A tak dále a takhle. Já vám děkuji za to, že jste podpořili moji stránku Mirmaxinkovi fanoušci. Chtěl bych, aby tato stránka se rozjela stejným způsobem jako ta moje Shakes and Fidget. A budu pevně doufat, že se vám tato stránka bude líbit. Admini tam jsou super, jsem s nima spokojen, mám je na Skypeu, jsou v pohotovosti, mají smysl pro humor, dělají všechno pro to, aby mě dostali tak trošku jako ještě vejš nahoru. Já vám děkuju za vlastně za všechno a hlavně k 3000 lajků a chtěl bych poděkovat admin týmu, chtěl bych poděkovat lidem, kteří tu moji stránku podpořili, chtěl bych poděkovat nevím, prostě kolektivu, který když něco napíšu, že něco skáním, tak to někdy dostanu, někdy ne. A jinak na naší stránce nábor uzavřen, beru jenom jednoho, teď jenom skáním jenom jednoho člověka spolehlivého, věkově 15 plus, s postavama, aby se ukázal prostě jako my, byl vlastně aktivní a nevím, takhle, a to by bylo asi všechno. A takže se mějte, ahoj.